Ahoj, tak vás vítám u dalšího dílu našeho miniseriálu, kde reagujeme vlastně na váš feedback, na naši zpětnou vazbu na sociálních sítích, obálek, názvu. A dneska se budeme věnovat takovému palčivému tématu, který je teda hodně nepříjemný, hlavně pro nás, pro redaktory, a to je, když nepokračujeme v nějaké sérii. Naposledy se nám to stalo u série Talon, která vzbudila velkou nevoli a musím za sebe říct, že to jako velmi chápu a jako čtenář mě to opravdu taky strašně naštvalo, když začnu číst příběh, který se nějakým způsobem rozvíjí, ten příběh není ukončený a já skončím u druhého dílu a dál se to přečíst nemůžu, protože nakladatel nevydá český díl. A samozřejmě je spousta z nás, kteří nečtou v originále a nejsou schopni si tu sérii dočíst v angličtině. My v redakci samozřejmě bychom nejradši vydali tu sérii celou, ale ono to bohužel nejde a nejde to z několika důvodů. Když vlastně hledáme novou knihu, tak sami asi víte, že dneska málo která kniha je takzvaný stand alone, to znamená kniha o jednom díle. Většinou, hlavně v žánru young adult nebo middle grade, jsou to knihy, které jsou v sérii. Ty série mají 3, 5, někdy 8 dílů a samozřejmě pro nakladatele je hrozně riskantní koupit celou tu sérii. Může být ta série velmi úspěšná v Americe nebo v jiné zemi, může být klidně na žebříčku New York Times bestselleru, ale ono to nezaručuje to, že se bude líbit českému čtenáři. A my opravdu tomhle musíme být velmi obezřetní, protože těch sérií nakupujeme hodně, abyste měli co číst. A pokud bychom u každé série koupili celou tu trilogii, tetralogii, pentalogii, tak se může stát, že opravdu investujeme spoustu peněz do něčeho, co se potom samozřejmě našemu zaměstnavateli nevrátí a bude to mít následky a důsledky, které se nám nebudou líbit. To znamená, my se často snažíme kupovat minimálně první 2 díly. Nekupujeme jeden díl, to úplně jenom výjimečně, snažíme se aspoň 2 díly, protože i to, že máme 2 díly, tak ten úspěch je jakoby jistější nebo je tím podpořeno to, že vlastně se to přečte víc lidí tím druhým dílem. Ale bohužel se i po tom druhém díle může stát, že ta série prostě není úspěšná, není tak komerčně zajímavá pro čtenáře a my si nemůžeme vlastně z finančního hlediska dovolit koupit další díly. Je to opravdu vlastně jako strašná věc, když nevíte, co se stane s hlavním, když nevíte, jak ten příběh dopadne. A já teď musím říct, že nedávno právě, jak jsem zmiňovala, se to stalo u série Talon a vlastně čtenáři uspořádali nádhernou Instagramovou výzvu, aby se vlastně podpořilo to pokračování. Ještě momentálně nevím, jak to dopadne, ale strašně oceňuji váš přístup. Bohužel někdy to jde, někdy to nejde, někdy stačí třeba jenom mezi těmi díly nasadit větší časovou rezervu, aby vlastně ty čtenáři se našli a pak třeba jsme schopni další díly dokoupit. A opravdu věřte, že my v redakci bychom to udělali velmi rádi, jenom to k tomu bohužel někdy, jenom to někdy nejde. Ale naopak třeba se stane, máme velmi úspěšnou sérii Zemi příběhů, kde jsme se taky moc báli, jak to vlastně bude fungovat, ačkoliv Země příběhů a Chris Colfer jsou v Americe nesmírně populární, tak jsme byli velmi obezřetní, protože ta série je hodně drahá a za každý díl platíme velké finanční zálohy, tak jsme koupili 2 díly, pak jsme koupili další 2 díly a vlastně v současné době je to tak, to možná vlastně poprvé, kdy to zazní, že máme koupenou celou sérii Země příběhu, to znamená opravdu tady můžeme říct, že všechny díly, které Chris Colfer napsal a vydal, tak je vydáme, ale ne ty, které ještě nenapsal, protože o nich ještě nevíme. Už to zase bylo poměrně dlouhé, ale jako bonus na příští díl si necháváme překlady, redakční práce, překlepy a chyby. To se máte na co těšit.